do poslední prohlídka zbraní se provádí na všech lodích a tentokrát se nikdo nedá do práce nutit. Střelivo proti malárii, každodenní dávka Atabrínu. Tohle také se odehrává na všech lodích. Poslední pokyny důstojníkům a poddůstojníkům. Ať se stane cokoliv, zachovejte spojení. Středisko zpráv a hlášení bude zde. Podávejte zprávy do Týla jak nejrychleji možno. Dbejte na to, aby mužstvo bylo v terénu rozptýleno. Pozor tady na tu výšinu a postupujte tímto směrem. Všichni máte kompasy. Dorazili jsme na místo schůzky. Velitel úderného sboru se odebírá na palubu jednoho z provázejících torpedoborců. Teď vyrazí konvoj pod záštitou noci k Araui. Lodí naložené vojskem, po boku torpedoborce, v čele minolovci a stíhači ponorek. Thank you.